Až to nám pomůžete teď. Já jej já ne, vy ano, já ne. Slova, Mirek. A jak jste to poněkud pádním barvou života rozhodují se šokovat své spolu občany. Ustanovujeme pro českého vyděšeného občana excesionalismus teď. Nemuseli tleskat, nebylo proč. Popisoval, odcházejí lidé, zanechávají za sebe barevné stopy a provazy, na ní se navazují účastníci vernisáže a pokračují do prostoru sýpky. Oni ty provazy zapomněli a celé to jaksi nemá smysl. Představte si, že jsou tady provázky a napojíte se a pokračujte za nimi. Celé je to nějaké... Napočítejte.